Já bych vás tady chtěl přivítat na dnešní pětě za šest dělníků, kteří zemřeli tady v nedalekém areálu Unipetrolu. Stalo se to před dvěma týdny 22. března ve čtvrtek 10 hodin ráno. Nejsme úplně přesně u toho místa, kde se to stalo. To je vlastně blíže k Ventrusům, kdybyste šli vlastně okolo toho celého areálu. Ale sešli jsme se tady, protože to je více přístupné pro ty, kteří přijeli z Dokralu. Já v podstatě řeknu jenom pár teďka věcí na začátek. Bude několik proslovů, je to vyloženě pěta, o kterou nám šlo. Jsme z iniciativy Práce nesmí zabíjet, což je vlastně narychlo vzniklá iniciativa několika aktivistů, odborářů. Velmi se nás dotklo, jak právě zemřelo těch šest dělníků. Je to obrovská tragédie v takovém tom historickém srovnání takových podobných výbuchů, takových asi v podobné velikosti, co byl, tak bylo v roce 1984. Ten druhý cíl, kromě té samotné pěty, a je potřeba znovu zdůraznit, že v tuhle chvíli těch informací je velmi málo, co přesně se stalo. Ta situace se vyšetřuje jak ze strany policie, inspekce práce a i samotného Unipetrolu, ale je to tak, že jsme měli pocit, že sice o té události se jeden, dva dny informovalo a potom najednou bylo ticho, přišlo nám, že je potřeba ty mrtvé připomenout a proto jsme zorganizovali tuto akci a zároveň jsme za to, aby došlo k důkladnému vyšetření celé té události a nestalo se to, kde vlastně jako první nějaké reakce, které třeba jsme viděli v médiích, tak se tam objevovalo, že v podstatě naznačení, že to byla nějaká nedbalá práce ze strany těch dělníků. V podstatě ta jména těch dělníků v českém tisku se neobjevila, byla především v rumunském tisku, takže my bychom rádi přečetli aspoň ta jména, která jsou známá rumunských občanů, protože těch bylo pět, kterých zemřelo, byl to dále potom jeden český občan. Jednak to byla Marian Julian Mihailescu, kterému bylo 31 let. Druhý dělník byl Jon Pandele, kterému bylo 47 let. Konstantin Brazaru, 55 let. A to čtvrté jméno Georgi Katalin Stefan, kterému bylo pouze 24 let. Takže je to tak, že vlastně řada z nich, jako buď to vidíte, že byli dost mladí a jsou to velké ztráty pro jejich rodiny, jak v Rumunsku, tak tady v České republice. Chtěl bych vás požádat, abychom za ně teď drželi jednu minutu ticha. Já vám děkuju a ještě bych taky chtěl zdůraznit, jako že jsme strašně rádi, že jste všichni přišli. Ať už z Kralup, nebo z Prahy, nebo z jiných míst. A my jsme se ještě snažili tady vlastně šířit informace v Kralupech dnes a říkali jsme vlastně tady lidem z okolí a sami říkali, že vlastně to je škoda, že málo se o tom vědělo, ale myslím si, že to není jediná příležitost, kdy je možné tyto dělníky připomenout a třeba se dá udělat i nějaká třeba víc místní akce, protože my sami organizátoři nejsme z Kralup.